Indie, země s bohatou kulturou a historií, která vždy lákala k objevování. Tyto archivní filmy jsou výjimečné, jsme zvyklí na fotky, ale filmy jsou k vidění málo kdy. Vychutnejte si jedinečný pohled filmařů na tuto čarovnou zemi. Člověk má pocit, že sleduje běžný život, jak ho film často nezachytí. Indie ve filmu, v pondělí a ve středu ve 20 hodin na CS History.